Takže já vás vítám u dalšího videa a dneska je tady opět bus simulátor neboli MHD simulátor. A určitě napište tady do komentářů ohlasy, jak se vám to líbí. Ale dneska už jsem si zaplatil prémiovou verzi, jak jste viděli, pokud jste se dívali na Farming Simulator s Filipem. Myslím, že to byl 7. díl, tady ho máte teďka odkaz vpravo nahoře. Ano, výborně. Tak pokud jste se na něho nedívali, tak se určitě podívejte. A tam jsme říkali, nebo já jsem tam zmiňoval, že jsem si zaplatil zlatou verzi tady v té hře. Takže už tady mám i trolejbusy, veškeré modely autobusu, nebo jako víc modelů autobusu. A mám tady i tramvaje. Jo, nejvíc jezdím autobusy, trolejbusy, ty tramvaje až tak ne. Tu jsem měl jenom jednou, ale samozřejmě, když napíšete do komentářů, že chcete tramvaj, tak můžeme jezdit i tramvaj. Každopádně, já se jdu vrhnout do práce. Nevím, jak to jde slyšet. Snažil jsem se to dneska poštelovat. Tak, dělal jsem asi 3 zkoušky, jo, takže načítání té hry už teďka jedu po čtvrté. Takže nevím, jak mě neslyšet. Doufám, že dobře, jo. Tak, a my se jdeme vrhnout. Dneska samozřejmě vzal jsem si karosu, protože dneska pojedeme novou trasu do Borovce, to je vesnice, co je tady taky na té mapě, je celkem skrytá. A já si dám navigaci a taky si spustím palubní počítač samozřejmě. Na něm si dám mapu. Tak, můžeme samozřejmě vyrazit. Tak, fakt doufám, že mě jde slyšet dobře, jo. A ono možná nejde slyšet hra zase tak dobře, nebo případně jenom jsem tam nějaký hlasitý zvuk. Jo, to je možné, bohužel. A taky díky mému výkonu mého notebooku, tak se to seká samozřejmě. Občas míň, občas víc, ale nikdy to není úplně dokonalé. Ale, jo, vlastně nic. Jo, chtěl jsem říct, že dneska jedu k babičce, která má stolní počítač, ale ona nemá mikrofon, takže je to vlastně úplně k ničemu. Tak, otevřeme vám. Tak, ano, ano, tady chceme ale mapu ovšem. Tak, zavíráme, aby jsme nevětrali teplo. Tak, jedem. Tak, teďka jedeme na Pražskou. Nevím, jestli jste to slyšeli nebo ne, ale říkalo to, že jedeme na Pražskou. Tak, takže předpokládám, že doprava. Tak, ano, ano. Tak, a nevím, kolik to dneska stihneme, ale pokud stihneme toho dost, tak teda pokud stihneme do toho bodu se dojet v jakžtakž dobrém čase, tak si potom můžeme dát samozřejmě ještě jednu směnu s autobusem. A ježiš, já mám šipku. Já jsem si toho nevšiml, že já mám šipku. Tak, dobré. No, ale pokud toho stihneme hodně, tak si ještě můžeme dát jednu směnu s trolejbusem, abyste taky viděli, jak to funguje. A právě, že jsou tam už i zlínské trolejbusy. Je tam, myslím, i jeden autobus, který má zlínské barvy, nebo dva. Teď nevím, ale jsou tam i zlínské trolejbusy, přímo ty typy, ty značky a i v těch barvách Zlína, i s těma nápisama, co jsou ve Zlíně. Takže to se mi hodně líbí. Takže pokud stihneme do toho Borovce dojet nějak rozumně, nějak jako prostě rozumně, tak si samozřejmě můžeme zahrát i tento bus simulátor s trolejbusem.
Wow, to znělo divně, když řeknu bus simulátor s trolejbusem. Ale to nevadí. Tak. Teď jsme na Pražské. Ano, už. Ne, nečekáme na odjezd jízdního řádu, protože pak bychom taky mohli mít zpoždění. Což sice vesnické autobusy velmi často a rádi mívají s nějaké zpoždění, ale my ne. My jsme ten dobrý autobus, který nebude mít zpoždění. Samozřejmě, že? No, jsme, ano. Tak, tady bude Fibichová a dokonce už se mi i povedlo s trolejbusem, nebo s autobusem možná, teď nevím, jo, s autobusem. Že jsem nadehnal zpoždění, jo, ale jakože o 9 minut. Prostě vyrážel jsem minutu předtím, než jsem měl, a přijel jsem 9 minut předtím, než jsem měl. Takže to bylo hodně zajímavé. Tak a jem. Tak, tady to ještě znáte. Jo, a co je taky dobré, že v té zlaté verzi to hlásí i zastávky na znamení, jo. To znamená, no, zastávka na znamení prostě, že když nikdo tam nestojí na té zastávce a nikdo nezmačkne tlačítko na znamení, tak můžu tu zastávku projet, jednoduše nemusím tam zastavovat. Což je dobré. To tam předtím nebylo. Takže třeba teď právě ta Jizerka, co nás teď čeká, ta zastávka, tak ta je právě na zastavení, na znamení. Jo, takže ukažte, nečeká tam nikdo. Ne, nikdo tam není, takže můžeme úplně v klídečku jet na další zastávku. Tak, výborně. Tak, tahle zastávka je taky na znamení. Takže pokud tam nikdo nebude stát a tlačítko stop nikdo nezmáčkl, tak ji budeme moct opět projet. A stojí tam někdo? A ano, stojí, takže ne, musíme zastavit. Musíme zastavit. Tak. Ježiši, mě se to rozjelo. Jsem si ani nevšiml. Výborně. No, nečekáme na odjezd jižního řádu, my chceme jet. Tak dobré, nic tam nejede, tak jedeme my. Výborně, tak. Tak Karosa má celkem dobrý zvuk. Nevím, jak vy to slyšíte. Buď slyšíte mě nebo hru. Jo? To samozřejmě záleží. Tak, teďka jedeme na Výsluní. Tak, jinak některé zastávky jsou inspirované i různými městy, jo. Takže, jo, pardon, já jsem v minulém díle jsem říkal, že ta mapa je podle Brna. Není, zjistil jsem teda nakonec, že není, říkali to v jakémsi videu o té hře, ale je inspirovaná různými městy. Třeba je tady zastávka náměstí Míru, což ti, co jsou ze Zlína, tak ví, že náměstí Míru je i ve Zlíně, jo. Jo, nebo pošta, je tady zastávka pošta, to je v Otrokovicích, takže je to inspirované tak různými jako městy, jo? Jsou tady i brněnské, i pražské zastávky, třeba staroměstská, jo, to je v Praze, takže, je to inspirované. Názvy zastávek jsou inspirované. A výborně, jedem. Tak, opět nic nejede. Tak, příští zastávka. Borovecka. Tak, ono, každý by si řekl, že když jedeme do Borovce, takže zastávka Borovecka bude jako už skoro tam, kde máme být, jo? Ale není to vůbec pravda. Je to jenom ulice Borovecká a ještě nejsme ani v půlce směny. Možná jsme v půlce, ale tak to je tak maximální. Jo, takže jedeme hezky.
Jo, ale je to tu pěkné, jako líbí se mi zpracování té hry, to už jsem říkala asi v minulém videu, jo. Ale je to tak tady pěkně tak rozvržené, má to dobře udělané. Dělá to prý jenom jeden člověk, dozvěděl jsem se. Takže to má jako dost práce, no. To je jako klobouk důle. Tak, možná jsme ani nemuseli brát kloubovou karosu, tady tu dlouhou variantu. Protože za stolik lidí nejede. Jede nějakých 17 cestujících, což je teda nic moc. A předpokládám, že v těch vesnicích už to asi nenabere. Jo, to už asi v těch kotěhůlkách moc cestujících nenabere. A tady je prudká doleva. Výborně. Tak, pustil nás nebo nepustil? Jo, pustil. Tak, výborně. Tak mu poděkujeme aspoň. Tak, výborně. A hnedka tady zastavujeme. Tak, výborně. Tak. Výborně. Je. Tak. Tak, teď jdem na rolky. A vidíte, že tady furt vede trolejbus, jo? Takže tady se dá všude dostat s trolejbusem, což je dobré. Akorát ty trolejbusy teda moc do kopce nejedou. To jako co vám budu vykládat, to už i ta karosa je lepší než ty trolejbusy. Jako do kopce, je silnější, no. Tak, teď jsme na rolkách. A tady je i točná rolky, kdybychom jeli tam rovně. Tam je povedou ty troleje. Ne, nečekáme na odjezd do jízdního řádu. Já jsem rád, že máme trochu náskok. Tak. Tak a vidíte, ty troleje vedou tady jak když rovně, jo? My jedeme doprava, ale ty troleje vedou rovně, jo? Tak tam je potom točná. A tam ty trolejbusy teda už mají konečnou. Tak potom ještě jedna točná, která se jmenuje Zadní rolky. Ta je o kousek vedle. Už jenom podle názvu to svědčí, že bude kousek vedle. Tak a teďka už jdeme právě do těch vesnic. Jo, nevím, jaká je tam teď je tam Kvasnov, to vím. Pak je tam, no, nevím, jak se jmenuje ta jedna, no. A pak je právě ten Borovec. No, to už je zase spíše tak jako město. To už je zase spíše město. Ten Borovec, takové menší město. Horní Víska, ano. Horní Víska. Teď jsem to viděl na tom autobuse. Takže jo, Horní Víska se to jmenuje, no. Tak a teď vlastně dojedeme do toho centra toho Kvasnova. Tak,
Ty lagy jsou ale fakt jakože brutální, jo. Ty jsou velké. A tak jo, je to jako náročná hra, jo, to. Tam žádná. Díky. Tak, a teďka už dojedeme na ten Kvasnov. Jo, tady je to dobré, dobré, dobré. Tak vidíte, že tady mají jednotu. Co to je? Tom, tak to nevím, jestli tenhle. Podle mě je to inspirované kópem. Protože to vypadá jako kóp. Tak doufám, že si fafňáci nebudou stěžovat, že nestojím rovně. Prosím, výborně, to jsem fakt rád. Bezva. Tak, a my jedeme na další zastávku. No. A takže vidíte, že je tady celkem hezké prostředí, takové vesničky. Se mi tady moc líbí. Tak. A vlak tam zrovna jede. Přímo před náma. Stružná. Ano, takže je tam Stružná a Horní Víska ještě, takže dost je tam těch vesnic. Tak, dobré, můžeme jet. Tak, tady už je konec vesnice, tak už to osolíme. Tak, hezky na max. Bohužel, víc to nejede. A tady to teď bude do kopečka trochu. Což se mi líbí ten detail, že tady udělají dva pruhy do kopečka, tak jak to fakt bývá. Jo, vidíte, že tady se to rozšiřuje. Takže tady hezky si vjedem, ať nikoho nezdržujem. Ale my jsme samozřejmě rychlý autobus, že? Takže my nikoho zdržovat nebudeme. To vůbec. Hej, proč nás předjel? Jakože fakt někoho zdržujeme, jo? A tak to sorry. Tak, ale my tady máme zastávku. Tak. Tak, bohužel zmáčknu znamení, no takže... No, protože teďka bude zastávka na znamení, no tak nedá se zmáčknout znamení, tak budeme muset bohužel zastavit, no. Ale to nevadí. Tak řítíme se tady do Stružné. Ale Ježíš Maria. Že to se tam líbí. Ojojoj. Aha, tak ne. On přidal blbec, no.
Tak ještě, že tady auta nemají texturu, to je jediné, co mě zachránilo. Tak, tady jsou ty opravy. Tak, tady to. Tady to musíme osolit na plný plyn, aby jsme nikoho nezdržovali. Protože nám to tady moc nejede. Tak, a jsme ve Stružné. Stružná je celkem krátká, takže ono tady je jenom jedna zastávka. A vidíte, že je tady jenom jakési dva, tři statky, pár domečků, ale to je všechno. Takže to a teď už jsme mimo Stružnou. Jedem. Tady je nová silnice, takže hezky pojedeme rychle. Tak, teďka jedem do Horní Vísky. Tak, a jsme v Horní Vísce. Úžasné. Tak, a teď už se pomalinku, polehoučku blížíme. K Lomu. Teď jdeme na zastávku k Lomu. A je na znamení a nikdo nezmáčknul znamení. Tak doufám, že tam nebude moc lidí. A teď je zrovna vlak. Nevím, jestli jste to slyšeli, ale teď jede vlak zrovna. Což znamená, že tady bude kolona jako něco. Ano, už jsme u toho. Ano, ne, dneska nebyla tak velká. Nejezdí moc záhu, není takový provoz, takže. Takže není ani kolona. Tak a teď se mi to mega laguje. To je. U babičky se nelaguje třeba jako, že vůbec nic. Ona má prostě ten počítač úplně, nebo nevím, jak moc je silný, ale je silný dost na to, abych si dal všechny herní nastavení úplně na max, jako grafiku a všecko. Tady to mám všechno na minimum a stejně se mi to laguje. Jako jo, je to i tím nahráváním samozřejmě. Ono to nahrávání je taky náročné. No, takže neseká se mi to tak, když nenahrávám, jo, samozřejmě, ale. O, zastavili jste, no tak to je dobře. A proč já jsem tam zastavil na té zastávce, když byla na znamení halo? Tak to mi úplně nedošlo, no. No nevadí, o to víc si budeme muset pohnout, protože. Borovec sídliště, jo, tak to už jsme skoro tady. Protože my jedeme do Borovce a Borovec sídliště je předposlední naše zastávka. No a jak vidíte, tak video má 24 minut, takže bohužel. Bohužel. Je, kdybych tu značku trefil, kdyby měla texturu.
Bohužel další směnu už nestihneme s trolejbusem. Tu si natočíme někdy příště. Bezva. Pákem. Tak, už nám ponahlásil hezky konečnou zastávku. Takže ano, konec trasy. Takže já se s váma loučím tady s touto karosou a mějte se krásně, skládejte básně a ahoj!